Dobrý den, ahoj. Vítám vás u dalšího a již 7. dílu Pravého podcastu. Já jsem Jáchym Recion. Já jsem Michal Chládek. A já jsem Jirka Havránek. Děkujeme našim partnerům Pravému břehu, Institutu Petra Fialy a Institutu pro pravicovou politiku. Já doufám, že nám naši partneři zůstanou věrní po tomto vánoční speciálu. Díky moc. Pokud máte tu sílu, kolik má promile, ožrala Kalousek. Odejděte od těch svých konspirací. Já nechci jít do politiky, já nevím, jak nebudu vybrat politiky. A učíte výzvu. Nebudu slušný. Zákony. Jméno. Zbalovat barikany. Na světě je 1,2 miliardy plišáků. Já jsem zvrchovaný premiér této země. Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. A podrazuji. Nech si to všichni zapamatují. Tak vítám vás tady v roce 2023 pravděpodobně naposled. Tenhle díl bude mít takový speciální, spíš vánoční, novoroční, ale máme tady sebou jako vždy hosta. A v hosta tě asi, Jirko, poprosím ty o představení. Naším dnešním hostem je česká verze bývalého premiéra Polské republiky, to poznáte hnedka podle prvního obrázku. Dále to fanoušek Slávie, což bude mít dneska hrozně krutý, protože jeden hlásí minus 5, jsem slyšel. Au. Je to jeden z produkčních našeho podcastu, který nám pomáhá s veškerýma podkladama. Je to skvělý kluk, vícemistr Hovorčovic v páce. To se nevěděl. Málo se to ví. A je to Richard Beran. Čau, Ríšo. Čau, kluci, díky za pozvání. Zdar, Ríšo, a vítáme tě u nás a díky za tvoji práci pro tento fenomén mezi politickými podcasty. Jo, děkujeme za tvou práci, děkujeme za to, co celkově děláš pro nás, pro ODSku, pro mladý v ODSce a koho jinýho si pozvat, než tak teď mě jako opravte, vlevo dole to dělá Kordovský, ne, tuhle svou práci, co děláš ty, Keci a politika to dělá šéf-redaktor Reflexu. Máš velkou budoucnost. A nám to doteď dělal bývalý polský premiér. Přesně takže... tak, Mateusz Morawiecki verze Hovorčovice. Jelikož to vánoční díl, tak pánové, tady já jsem pek cukrový. Ne, to jsi nepek ty, to pekla moje maminka. To pekla moje maminka a moje žena to takhle krásně připravila. A děkujeme dámám za to, že nám sem dali naše výborné cukroví domácí. Děkujeme našim partnerům, pravému břehu. Ano, máme stále víc partnerů. Pánové, já jsem tady si dovolil ještě přinést lahvinku Merlotu, tak pokud nepohrdnete. Ne, určitě ne. Nicméně, koukám, není to české víno, takže já myslím, že bude nějaký tady průšvih se spotřebkou, ale věřím, že to bude všechno v cajku. Dobrý, tak zatímco Jáchym rozdývá, tak Ríšo, jak ty bys se vlastně představil, krom toho, co jsme tu uvedli o tobě, co jsme ještě zapomněli? Tak já myslím, že jste asi vystihli to nejdůležitější. A asi si jenom zapomněl, že spolupracujeme i ve sněmovně. Jasně. Z logiky věci a to bych řekl, že tak nějak všechno. Taky spolupracuješ s Martinem Kupkou, jak ve sněmovně, tak na ministerstvu. Jsi koordinátor středočeských mladých občanských demokratů. A studuješ práva. Jo, studuju. Dneska jsem dva zápočty, zatím jak to dopadlo? Práva. Všechny jsem dal tak nějak. Takže klasika. A nemáš toho málo náhodou, ještě bys potřeboval trochu přidat. No. Přesně. Pokud jako chcete někoho, kdo umí třeba sociální sítě nebo podobně, pohledajte Richardovi. Děkuji. Tak, Jáchym nám tady rozdává. Víte, jak já jsem se poznal s Richardem? Já si se Richard pamatuju, já jsem se s Richardem poznal na líbezněckém vinobraní. Jo, to. A jak to dávno? Bylo to vinobraní. Podle mě to byla zima 2019 nebo 2020. Bylo líbezničky vinobranění v zimě, to je v září. No to bylo na podzim a byla zima. V líbeznicích byla. Já znám Richarda, ty bláho, 5 let? Už to bude? Už to bude 6 let. Už to bude 6 let. Richard nám hrozně pomáhal s krajskou kampaní Martina Kupky, kterou já dnes považuji za nejlepší kampaň, kterou jsem kdy dělal, a není to jenom tím, že jsem tu kampaň měl tu možnost víst, ale jako nepamatuju, kdyby tolik lidí jako se spojilo pro jednu myšlenku. Je strašná škoda, že tehdy, protože jsme nešli spolu, šli jsme sami, jsme o 2% se Stanem prohráli a kdo ví, jak by všechno bylo, ale třeba jsme neměli toho nejlepšího ministra dopravy, který ho teď máme. A je to tak. Ale pojďte, ať tomu dáme nějakou teď jenom kostru. Bude to ten díl, bude taky velmi uvolněný, dejme tomu. Máme tady zapracovaný nějaký věci, o kterých jste si vy sami říkali. Jáchym až teď udělal poprvé. Všechno v pořádku. A rádi bychom ještě k tomu navíc zrekapitulovali klíčové události roku 2023 a případně dali nějaký náš subjektivní vjem, co by mohlo být 2024, v čem by mohlo být zajímavý.
Tak začneme, máme to hezky rozdělené na části 1, část 2, část 3. Já bych ale asi možná začal nějakou tou rekapitulací, jo? Protože část první, co jsme chtěli jako mít, tak to byly nějaký osobní vizitky, protože jste si psali o to, že málo tady mluvíme o sobě, málo říkáme naše vlastní názory, což mě teda překvapilo, protože Jirka je velmi třeba sdílnej. Takže bychom tady projeli nějaký osobní vizitky za nás pak nějak shrnuli ten rok. A jestli teda ale mě, teď když jsme sem po cestě a kluky sem vyzvedl Vlas Adelitas, když si tam dávali super chili margaritu. Šílený. Strašný, vypadali u toho tragicky. Jako to. A jim doporučuji Vlas Adelitas, skvělý podnik. Tak co si myslíte? No já hlavně mám pocit, že jestli někdo tady mluví často o sobě, tak jsem to já, je taková moje dobrá vlastnost, já hrozně rád mluvím o sobě, takže po mně toho zaznělo hromada a naše názory, jsem si to říkáme taky, nicméně, tak osobní vizitky, tak o mně se všechno ví, já jsem poslanec, mám jednu krásnou dceru. Všimli jste si, že jsem se optal na něco úplně jiného a on už jede tak o sobě. Mám krásnou dceru, která teď dělá roční narozeniny, takže jsme to trošku oslavili. A jinak prostě myslím, že tady ten podcast, ty, co ho poslouchají, tak vědí úplně všechno o mně, takže spíš pojďte vy do toho, Míšo, tak co ještě krom toho, že jsi místopředseda Pravýho břehu, jsi z Brna, kde se nehraje fotbal, tak co ještě zajímavého? Takhle, fotbal se tam hraje, ale špatně. Jsem advokátní koncipient, to vy víte, jsem vlastně koordinátor aktivit na sociálních sítích v ODS Brno a myslím si, že jsem zastupitel v Jundrově a zároveň jsem koordinátor mladých občanských demokratů v Jihomoravském kraji a to je i jak jsem poznal Richarda tady přes tohle a musím teda říct ještě k Richardovi, že trochu odbočím, že jak se říká, že mezi mladými nejsou mladí a talentovaní, tak jako Richard je zrovna příklad, který je úplný opak, jako jo, já jsem z toho maximálně nadšený, jsem se s Richardem poznal pořádně až poslední 3 měsíce a musím říct, že jsi fakt frajer. Takže tak, a co ode mě, o mě ještě, budu se ženit letos, nebo příští rok. A řekneš nám, s kým se budeš ženit? To asi neřeknu. A řekneš nám to v placené hero části? Ano, děkujeme našim partnerům. Já to je za mě asi tak všechno, já jako... Jak dlouho jsi členem ODSky? Členem ODSky jsem, člověče, asi 6 let, vstoupil jsem, myslím, v roce 2017, něco takového, a vstoupil jsem do místního sdružení, kde je můj táta předsedou, zrovna shodou okolností, takže jsem měl takovej příjemný úvod. Takže family business, jo? Je to tak. Mně teď došlo, že já budu mít v lednu 10 let v ODSce. Jo, já mám 12. 12 let. Jo. 2010 jsem vstupoval. Tak ti pamatuješ ještě ty zajímavý zlatý časy. Teda no, zlatý. Zlatý jsou teď, ale... Ano, řekl to hezky. Já to mám dobrý, že si to můžu pamatit jednoduše. Vždycky, když přijde na Petra a na to, když se stal předsedou, tak já jsem přihlášku dával 2 dny potom, takže to jednoduše si pamatuje. Tak to je hezký. A co ty, Jáchyme, tak ty jsi teďka dost slavnej. Já bych se do tohle úplně nepouštěl. Je to přichází pravidelně před volbama. Jo, jo. Už od roku 2009, vždycky, když máma někam kandidovala, tak v zásadě se vždycky furt točí to samý. Teď se k tomu teda přidal ten family business a pravý podcast, jo. Což tomu dalo takovou dynamiku, ale já myslím, že asi koupat. Nicméně pro naše sledující, když tady vyšel ten díl o pravým podcastu o Jáchymovi a ještě o mým druhým asistentovi Davidovi Vaculíkovi, tak to mělo během jednoho dne 30 000 shlédnutí. To by na pravým podcastu ještě jako, ale jenom těsně, jenom nezvládáme. Pokusím. Takže pořád máme co zlepšovat. Máma to teďko, já jsem na to koukal, 75 000 views mimochodem. Je největší reklama, děkujeme kolegyni. Bobošíková. A doporučuji, kdo to z vás ještě neviděl, tak si to určitě dejte, jmenuje se to A je to, ne, to je kuchařský show. A dost, a bude. A bude. Já nevím, ale... Aby bylo jasno. Ale to určitě nejvíc, co udělala Jana Bobošíková pro pravicovou politiku od té doby, co skončila v 7. To, že zmínila, jako myslím, tím pravý podcast. No, takže tohle, no. Ale to se jako tady tyhle věci se točí fakt každý 4 roky, když mám, ale jak říkám, někam kandiduje. Mě teda volal, já jenom historka, mě volal kamarád, který mě nevolal třeba 2 roky, 3, a říká,
Takže vy už zaměstnáváte tebe, ty tam jako rodinná spojka, teďka Jáchym Region v Recion. A kdo ještě jako tak má své rodinnou spojku? Tak jenom říkám, že Jáchym pro Institut Petra Fialy fakt nepracuje. Je to pořád lepší, než ti volat takhle po důlech tech, než kvůli tomu, že začal třeba prodávat MV nebo začal pracovat pro Partners. Se děje častěji, když ti volá po dlouhý době. No, takže to je hezký, to je vtipný. Co ty a tvůj vstup do ODSky? Tak můj vstup do ODSky byl týden po mých 18. narozeninách. Ale ty jsi byl v třetím modu teda ještě? Modu od roku 2017, vlastně po volbách, který vyhrál Babiš. Ok. Tak jsem se přidal k moďákům a pak už se to nějak vezlo. To ti byl 15 teda? Čerstvě 16. Čerstvě 16. S tím, že pak jsem potkal vlastně tebe s Martinem na diskuzi na Mělníku. Jo. A pak už to byla jízda. Jo, jako. A jak ses k tomu prosím tě dostal, to by mě zajímalo teda. Hele, to já nechápu doteď, protože já jsem do 15 let neměl skoro jako pamětí vůbec o jako politice, o ničem. A shodou okolností, když jsem vlastně se o to zajímal, když byly ty volby do sněmovny v roce 2017, tak mě nějak jako hytalo to, že nechci, aby tady jako Babiš byl, nesouhlasil jsem s ním, chtěl jsem to nějak změnit. A vlastně nejjednodušší jako varianta bylo se zapojit do Mladých občanských demokratů. Hmm. Uvažovali jste o jiný straně než ODSka? Ne. Jirka jo. Já se neuvažoval, to bylo daleko složitější, tak já jsem vstoupil na VŠE. No, ale ano, bylo a... skoro na vrcholu slávy, veď. Ne, to nebylo ano, na vrcholu slávy. To bylo, nebo to možná ano, začínalo, ale ODSka byla úplně na dně. To byla, no. A teď, že jo, Dominik Stroukal, který já si hrozně vážím a který mě v tu dobu učil. Nejlepší další, prezentace s koťátkama, nejlepší. A další lidi prostě byli u Svobodných a mluvilo se o tom, že to je ta budoucnost té pravice. Já to teda od začátku úplně nefíloval. A jako, takže to, a než bych o tom uvažoval vůbec, pro mě vlastně neuvažoval jsem o jiný straně, ale opravdu v té době, kdy já vstupoval do ODSky, nikdo nechápal, prostě mrtvej projekt, pravici zvalcují Svobodný, kdo prostě jako to cítí jinak, tak dobře, jak ještě ty lidovci, protože tam byl ten hype za Pavla Bělobrátka, což tady, ale musím říct z našich jako sněmovních teďka jako bytí, skvělej chlap. Mm. Fakt a za něj ty lidovci byli podle mě nejvejš, co se týkalo jako odhadu, ale i on je dostal výsledku. Taky z mimo poslanecký, přesně, opět přesně, zpátky. Přesně. Takže jako zpětně část toho chápu, minimálně to s těma lidovcema, to s těma Svobodnýma ne, ale jak, já jsem to už tady myslím říkal, že pro mě fakt ten Petr tehdy byl Petr Fiala, když stal předsedou tím zlomovým momentem, tak to prostě půjde nahoru, já tomu fakt věřím, s tímhle chlapem to chci dělat. Jsem ale nepřemýšlel o tom, že někdy budu poslanec, že já jsem fakt chtěl jenom být do toho nějak zapojený a pomoct tomu Fialovi. No. A to je úplně, mimo, jenom do toho vstoupím, to je úplně stejný příběh u mě teda, já jsem vstoupil mnohem později, to tak je, ale říkal, pamatuju si, jak jsem tátovi říkal, že pokud ta strana jako se má ještě obnovit vůbec, takže prostě musí zvolit si jako předsedu Petra Fialu, jo. Pamatuju si, jak jsme si o tom bavili. A jsem strašně rád teda, že to tak dopadlo. Hele, já mám musím říct ještě jednu aktuální historku. My jsme byli na skvělý akci v Olomouci, kterou připravoval tam místní mladý občanští demokrati s mladýma konzervativcema a s místní ODSkou. Byl jsme tam já, Zera, na tu Zajíčku jako speakři a Martin Major, místní poslanec. A v publiku seděl Ivan Langer. A já jsem tam říkal, že přesně, ale fakt jsem tam jako napálil do toho publika, kde já si Ivana Langera opravdu za to, co dokázal v oblasti digitalizace, kde jako opravdu on se Zdenkem Zajíčkem byl poslední, kdo tady něco pořádného udělali. Velmi vážím. A fakt jsem tam jako řekl, že kdyby mi někdo na začátku, když já vstupoval do ODSky, řekne to, že já budu sedět v čele stolu a ten, koho se tam jako ty lidi ptají, jako ten speaker, a Ivan Langer bude sedět jenom v auditoriu, tak to bych v životě nevěřil. No. A byl to jako zajímavý pocit. Ještě bych se k tomu trochu vrátil. Uvažovali jste jako trošku jako jinak ideologicky někde, nebo jako, nemyslím teď jako mimo pravici, jo, ale v rámci třeba širší jako té pravice, než je teď jako ten hlavní proud v ODSC, nebo taky ty menší proudy. Já se přiznám, já jsem, že čet Hajka hodně, Friedmana, a jako hodně jsem laškoval, ale říkám v 15, v 16 s libertariánstvím, a s minarchismem a vlastně i s Ankapem, jako hodně jsem cenil samozřejmě Urzu, jak to... Jsem to chtěl říct, že jsem to byl k Urzovi. Jako, jak to krásně jako dostal do toho jako širšího, toho krásně jako tu jeho první publikaci, kde vlastně to je velmi jako jednoduchý, je to udělaný fakt pro tu nejširší veřejnost, aby podchopili základní principy anarchokapitalismu. Tak se jenom jako za mě to jako v té pubertě jako lec, jaká myšlenka dávala logiku samozřejmě,
pak čím člověk stárne, jak samozřejmě tíhne, ať už z jedné strany nebo z druhé většinou k tomu konzervatismu nakonec, nebo k tomu liberálnímu konzervatismu. To je taková má idea. Takže vy ne, jo. Hele, já teď jako úplně dětskou historku. Richard to určitě nemůže pamatovat, Michal těžko, ty si určitě pamatuješ gumáky. No jasně. To byla jako věc, který mě moji rodiče... Počkej, pustíme si gumáky teď. Jo, aspoň úvod, kousek aspoň. Nějaký. Prostě tu jsou. Prostě tu jsou. Ano, prostě tu jsou, že? Mě k tomu moji rodiče posadili místo Večerničku. To běželo vlastně jinou dobu, na Nově to běželo v těch raných devadesátkách proti Večerničku na české televizi. A prostě tam, já doteď si pamatuju třeba, že tam byl přesně vánoční speciál a chodili tam k Václavu Havlovi ty jednotlivý předsedové těch tehdy sněmovních stran. A prostě jak tam, a doteď si pamatuju text, to ti zpívá premiér, který tě má rád, choď ODS do urny a nechtěj mě rád. A takhle jako prostě zase věci, kde mě zůstaly, tak možná už tam někde jako startovalo ODS, nevím, tak táta podnikal. Nebej gumáku, já nedělal nikdy politiku. Jako z gumáci, pokémoni, to byly tehdy jako jaký 2-3 pořady. No, fakt ne, ale jako nebejt gumáku, já to myslím 100% vážně, já jsem nikdy jako nezačal vůbec přemýšlet o politice a začalo to opravdu úplně to raným dětství. Okay. To je bizár. Ale ještě by mě zajímalo teď, když to takhle ještě to, tak vaše první, dejme tomu vaše poprvé, tak vaše poprvé na, jako na kampani někomu, když jste dělali, pomáhali, něco jako, nějakou zajímavou historiku, ale jako dvě třeba, myslím, že jedna jako těžce nepublikovatelná, ale jako mám skvělý příběh, jako. Tak nejdřív nám prostor vám, jestli něco ale jenom, určitě. Jenom přiťuknu na zdraví. Na zdraví, já už to tady popijem, tak hezký nový rok. A... Richarde, ty jsi host, tak začni, první kampaň. První kampaň. Skoro okolností, tak to jsem nějak na to přišel před týdem, že jsem to psal Jirkovi, tak to bylo v roce 2018 ve volbách na magistrát. Tenkrát s Tomášem Portlíkem v rámci Mladých občanských demokratů. Tomáše, zdravíme. Nejlepší politik pražský současně. A... Jsi bez práce. No. Trošku. Promiň, Ríšo. A... To je asi tak všechno. No. Tenkrát vlastně díky i Andrea Adámkovi, která byla koordinátorka Mladých občanských demokratů v Praze, tak i díky ní jsme vlastně měli možnost se víc zapojit. A tenkrát jsem jako zjistil, že tohle je asi ta cesta, kterou se chci vydat. A to byla ta stejná kampaň, v tu dobu byly i ty senátní, kde byl Kratina, Drtikol? Jo, to byla ta stejná, když jsme spolupracovali vlastně i s ním a objížděli jsme ještě s tím Lampačem po Praze. A s ním musela být hrozná sranda, ne, při kampani? Byla, jako... Pane Drtikol, ty jo. Řekni to ještě jednou. Sype se vám zrní. Pane? Pane Drtíko. Takže asi tak, no. A pak samozřejmě kampaně s váma, ale to už... Takový deník. A 2018 to bylo, jak vyhrála ODSka v Praze. O tu maličkost. Přesně tak. A Piráti to pak složili. Jo, to asi pamatuju, tohle kampaň. Dobrá. Hele, já jsem první kampaň dělal shodou okolností Ondrovi Krutílkovi. Zdravím Ondro Krutílka. Jako dobrovolník a musím říct, že tam mě to jako extrémně chytlo, že jako parta v Brně je okolo 40-50 lidí mladých občanských demokratů a demokratek. U nás teda jsou i ty demokratky, za což jsem strašně rád a jsem hrozně rád, že mě jako vzali tak mezi sebe, vlastně jsme chodili, my tam máme trvalý stánek na České, takže fakt jako skvělá parta lidí. Bohužel to tehdy nedopadlo a proto letos děláme Ondrovi kampaň znovu, kterou koordinuju, tak letos už to dopadne určitě. Tak držíme palce, musí dopadnout. Moje první byla petice pro korunu, jsem byl v ODS fakt chviličku. Dělal skupiči. Teď 10 let, ne, to dělal Zahrádka. Před 10 lety k evropským volbám. Tak tam jsem jenom nějak pomáhal na stánku v Čáslavě, v Uníhoře. No a ta první velká, tak to bylo krajské volby. A tehdy Martin poprvé, když lídroval. Ale tam je ta historka, kterou já jsem, myslím, už tady dokonce říkal, jak jsme rozdávali v Čáslavě, ty já nesli před Blumu nebo před Kauflandem a přišli jsme tam k okýnku jednoho pána. Dobrý den, můžeme vás pozvat k volbám? A ten chlap jako řekl, manželka mi utekla z ODS, jaké máte 10 vteřin na to, abyste šli do... Utekli. Takže my jsme utekli. Ale jako to se výrazně změnilo. Třeba ta kampaň teďka jako spolu do sněmovny před 2 lety měla úplně jiný feeling, ty lidi chtěli tu změnu. Uvidíme, jak to bude za 2 roky. Myslím, že už to tolik růžový nebude, zase jako nemám růžový brýle na očích. Ale jo, těším se zase na kampaň. Teď hlavně na první kampaň, co nás čeká, jak je to, jako ta evropská.
a po ní hnedka se musíme pustit na tvrdo do krajských voleb. No. Vás to vlastně nechci. Já pro kontext, že jo, já jsem byl leta 10 let ve středočeský Odesce, teď jsem 2 roky sloužím v Praze. Takže vlastně pro mě teď už to není domácí volba, protože Praha nevolí, že jo, v krajských volbách. Myslím, že tam jsou nějaký senátní, jo. 2 obvody, 3, něco takového. Teď nechci, teď ježiši. Nevím kolik, ale určitě jsou. Pár obvodů. A teď, jak tam nechce kandidovat Kalousek. Pardon. Vánoční díl. Vánoční díl. Takže, no, jinými slovy jenom, tak jak to tam teď vnímáte, tu středočeskou? Na hejtmana kandiduje Skopeček, je to tak? Ty vole, náš jako nejlepšího kandidáta na hejtmana z těch všech, který se jako objevují z těch jiných stran. Jdeš spolu a jsi ve středních Čechách, kde pořád ty výsledky ODSky jsou jako nadprůměrný koalice spolu. Takže logiky, z logiky věci prostě nemůže mít jiný cíl, než ty volby vyhrát. A já teda udělám všechno, co bude v mých silách, i když nebudu kandidovat, ale tak bych pomohl Honzovi po stránkách to třeba se i poučit z toho, co jsme v té kampani s Martinem, která za mě byla nejlepší, ale byly tam nějaký drobný chyby, tak aby jsme vyladili, Honza byl prostě hejtman. Vůbec si nepřipouštím nic jiného. To je dobrý spirit, tohle mě baví, jenom jsem se chtěl zeptat teda pro kontext, nechci teď tady do nějaký vážný diskuze, jenom já jsem neviděl žádný čísla. Největší soupeř je tam Stan a ANO, je to tak? Asi jako všude. Asi jako všude. To ANO samozřejmě všude a u toho Stanu, tak to je středočeský fenomén, ono jako samozřejmě nějaká situace je nahoře v Libereckém kraji, jako s Martinem Půtou, ale u nás s ohledem na to, že dej mu pánu věčný nebe, Věšek Michalik, prostě ten Stan tam jako nastartoval velmi dobře. Tak to samozřejmě pro naše voliče tam to vždycky bude my nebo Stan. O tom jsem přesvědčený a uvidíme, bude to vyrovnaný. Ona hejtmanka Pecková taky jako nepředvádí na tom hejtmanství špatný výkony, po stránce PR myslím, že velmi dobrý, jako nejde žádný skandál. Byl tam nějaký přesek samozřejmě do Zimetru z Prahy, o kterém nikdo neví a já fakt nechci spekulovat a uvidí, to samozřejmě otázka, to může ten Stan poškodit celou republiku, to nikdo netuší, to ti odpovědí až volby. A tvoje teda první kampaň? Hele, moje první kampaně, fakt jako to jsem byl malej, rozdával jsem jablíčka někde v Berouně v kampani do Senátu Obra. Jirky Oberfalzera. A pak zase, a pak to byly samozřejmě nějaký kampaně Máma a středočeská ODSka a zajímavý byly i prezidentský volby teda, tam jsem dělal kampaně. Ale co jsem se chtěl jako asi podělit, já to nemůžu říct teda jako úplně detailně. Nemenuji. Ale to byla spíš ne antikampaň, ale jestli si pamatujete ještě z kampaně Jirky Paroubka, když objížděl... To znám z vyprávění. Když objížděl jako města někde, já nevím, kde to bylo, poprvé se to na něj snesly ty vajíčka slavný mimo Prahu. A celá ta jeho kampaň jako směřovala, že se to jako bude jako poslední ta velká speech k tomu národu tak bude v Praze. Jako doteď jsem nepochopil, proč jako tam fakt jako jeli. A tam jeli, že jo, byla hitparáda, to byl Paroubek, Rád a Tvrdík, že jo. A přijeli, že jo, na ten Anděl a já tehdy jsem stále ještě doufám, že snad poslouchá můj kolega, starší pán už, teda se nechci dotknout, dělá platformu bezkomunistů.cz a jako prožívá to už od raných 90. let. A ten jako nám jako obval si nějaký mladý, nám bylo tehdy 17, ať přijdem na Anděl aspoň s nějakým transparentem jako proti Paroubkovi. No, sám přišli a tam jako smrč, jako tam teď, že tam jako lítali ty vajíčka. Albert, nedělám si srandu, co tam je, tak měl akci na vajíčka kvůli tomu. Pak jedno vajíčko stálo třeba korunu. Nebudu říkat jako detaily, jo, ale teď tam jako to nejvtipnější, co se stalo, nebo nejzajímavější, že najednou se tam jako, tam se jako objevil Hugo Tox, Mike Traffic, a Vladimír 518. A to ještě kluci to fílovali společně. Ty tehdy měli geniální jako tox, že jo, hlavně, že jo, track Volte mě, že jo, no Volte mě jedná, Volte. To jsou prostě legendární, jako bars pro mě, mé pravicové vyrůstání, že jo. Kdy, že jo, na západě jako neexistuje, aby rapeři jako měli takhle skvělý pravicový texty. A bylo to velmi motivační, ale jestli to ještě někdo znáte z našich posluchačů, těch mladších samozřejmě, doporučuji Volte mě jedna, Volte mě dva. No a teď jo, tam jako došlo k nějaký jako šarváce mezi, jo, jenom chci říct, jo, mise splněná, ne z mých rukou, ale prostě vajíčko, na, hlavně na Ráta, tehdy to byl jako náš hejtman, myslím. Bylo na střeček. Přistálo, takže to, tam jsem měl fotku a jakoby fotku toho výsledku, já jsem neházel samozřejmě,
nepatří do nějakého slušného boje, podle mě. A na Jardu Tvrdíka samozřejmě to dopadlo taky. A nic, jenom se vrátím k té historce, takže vznikl nějaký konflikt, policie pozavírala jako 20 vajíčkářů, do toho tam pozavírala samozřejmě tady členy kapely a všechny dotáhli na tehdy... A ty jsi šel taky? Já jsem tam byl ze studijních důvodů, se podívat. Jenom a tak nás dali na Bělidle, to je tam kousek jako policijní služebna, tak tam nás jako dali, sepsali všichni prohlášení, jako, co se teda jako stalo, bylo řečený, jako asi se těma vajíčkama, to by se jako takhle nemělo jako dělat v té kampani a všichni pak jako vyrazili jako domů. Hele, jako jestli bych chtěl někdy skončit na fízlárně, tak s lidma jako bez komunistů CZ a s lidma z Big Boss labelu, tehdy ještě tehdejšího, jako kdy to bylo fakt jako PSA super klušení. Takže dobu. Tohle já mám jako za sebou a to jsem se tady sám jako premiérově podělil na mikrofon, tak doufám, že z toho nikdo nebude jako přijdeš domů, máma ti napláca. Já si třeba myslím, že pošle někdo video, jak je mladý Jáchym hází vajíčka. A dvě věci, já jsem fakt neházel a za druhým bylo asi fakt jako 16, možná 15. Takže pro tebe jela máma na tu fízlárnu? Ne. To je škoda. Já se jako vodně, aby jsme jako byli poučení. A... Jo, já to chápu. To si jen stejám se nemůžu. Tyhle, teďko jako... Se tady nebrouznáme v líglu, ale máme tady našeho právníka, tak doufám, že nás toho vytáhne, když dostal dneska z občana za 3. A to je lepší než za 4, jako v pohodě, víš se, kdo se učí navíc než na 3, tak jako na vysoký, tak ten samozřejmě to přijáň. Co mám, že tady furt jsou židle, co jsem přišel, je tady rozbitá židle, je to strašně to lepší. Udělal určitě Michal Durčák, on jako... Jednoznačně. Jel do Skotska a zničil sedačku v Ostravě, ty vole. No a křičel přitom, Pojďme se kolik máme krásných 30 minut, pojďme teď jako trochu zvážnit na chvilku, pojďme shrnout rok 23, pojďme nějaký jako měsíc po měsíci. Já jsem si tady udělal nějaký jako základ, můžeme z toho něco jenom vysekat, za mě určitě, že leden jako začíná tím, že prostě jsou prezidentské volby, asi jedny z takových jako velkých klíčových voleb, co tady v Česku byly. Petr Pavel se vyhrává z 35,4% a Andrej Babiš bez jedné setiny. Je to první kolo. V tom prvním kole, přesně tak. K volbám přišlo skoro 70% lidí, takže účast za mě asi jako dobrá. Co ještě v lednu teda Chorvatsko první má euro. A to je hrozně zajímavé, protože tam výrazně skočily ceny, všichni o tom mluví, ale vůbec se to neukazuje v indexech inflace. Jako, neumím se to vysvětlit, ale... Asi globálně, byť teda jako OpenAI samozřejmě už fungovala, tak jako od ledna a od začátku roku 23 se dostala do jako extrémně širokého používání a samozřejmě nástup dalších, nejenom OpenAI, ale i dalších AI jako do tohoto roku, jako co jsme dneska schopní udělat, tak před rokem bych si to jako nemyslel. Ty o tom píšeš disertaci, mě možná opravíš, ale to byl nástup ChatGPT 3.5, ne? Je to tak, a tím, že se tak masově dostalo do lidí. Přesně tak. Mě by vlastně zajímalo, jestli to nějak využíváte. Já jsem vám posílal dneska rapovou písničku o pravém podcastu, jako skvělý, ale jako používám to úplně masivně, ale teď nemyslím tu OpenAI, která ti generuje texty, jo. Aha. To je jako podle mě jako taky ten vrchol ledovce, jo. Ale že jo, na práci s dokumentama, s PDFkama, když máte prostě PDFku, já nevím, 400-500 stránek, tak jsou prostě už nástroje, který, ale jako nemůžete se to 100% spolehnout, furt to jako musíte nějak to jako kontrolovat, nebo nejsem si furt tím jistý, ale tak... Jakože ti to dělá rešerši. Dělá ti to rešerši, dělá to výtah. Pak samozřejmě jako generativní obrázky, grafiky jsou jako velmi zajímavé a už se to dá využívat jako na různých specifických činnosti. A to, co mě teď jako zaujalo, tak je samozřejmě ty syntetizátory zvuku, hlasu a videa. A myslím si, že to může ještě jiný průšvih. A už jsem jako viděl samozřejmě jako plný zneužívání a jako otázka, kdy se to fakt jako začne plně zneužívat. Jo, tu polštinu s Martinem jsme si tady pouštěli, že jo? Ano. A že bychom dali třeba track, chcete vyšší plat, volte mě, chcete mít makat, volte mě. Chcete být, volte mě, chcete mít klid, volte mě. Ale tady to ještě zvládl, to je skvělý. Já chybím až tady jako náplně příštěn. Co se týče těch psaní textů, tak já ChatGPT fakt jako maličko, jo. Richard mě to v tom hrozně brzdí, protože ne, že by byl zpátečnický, ale on je přesvědčený o tom, že on ty texty na sociální píše, ty texty píše líp na sociální sítě.
Ale jo, já se s tím hraju rád, rád si hraju i s tím generováním obrázků. Ale jakoby z toho ledna za mě opravdu ten největší highlight byly ty prezidentské volby a to, že se vlastně dotáhlo to, co se nastartovalo u těch voleb, kdy vyhrála koalice Spolu, to, co jsme si všichni přáli a to, jako lidi chtěli tu změnu prostě bez toho Andreje Babiše a teďka jenom na nás, že jsme to během těch následujících dvou let jako nepodělali a zase o to nepřišlo. Byla by to strašná škoda. Já jsem byl teda hrozně dojatý. Já si pamatuju, když se Petr Pavel stal prezidentem, tak já vím, že spousta mých kamarádů mělo hodně výhrad k tomu jeho původnímu působení, ale musím říct, že jako při představě, že tam sedí pan Babiš, tak jsem měl osypky, takže jsem byl fakt nadšený, že to tak dopadlo. No. Jsme tehdy, když bylo druhý kolo voleb, Richarde, měli přesný region. Regionální sněm, myslím, že to bylo na Kladně. No, bylo. A já si pamatuju, že jsem dostal nějaký zprávy od těch našich starostů po celém kraji, že jako chodí k volbám lidi, kteří nikdy nechodili, a fakt jsme všichni měli hrozný strach. A nemůžu říct, že bych byl dojatej, ale samozřejmě jsem měl jako radost, to zase nebudu kecat. Byť, já se přiznám, já jsem měl teda jako velký problém s tou nabídkou před prvním kolem. A byl jsem z toho smutný, že to nikdo s vyženou rukavici nezvedne, chápu. A musím si říct, že teda jako rok před volbama ještě jsem jako byl z toho hodně zoufalej. Vybíral jsem si jo, nebo ne, jako pak jsem si teda vybral, že jako je blbost jako nejít. Tak jsem si vybral jo a pak jsem jako škoda, že nebyla jako nějaká umělá inteligence, která ti jako pomůže zastavit depresi. Ale já si pamatuju potom ten nástup podzimní Pavla někde, Petra Pavla, ještě tehdy generála, a zaujal mě jako s konzistentníma názorama. A to mě jako oproti ostatním kandidátům, který opravdu jako za mě jedna jedný diskuzi říkali jedno, na druhý podle publika. Tak, z té nabídky, co tam byla, to bylo určitě to nejlepší. Jo, a jsem za to hrozně rád zpětně, že jsem jako zvolil. Ríšo, máš něco speciálního k lednu? Hele, asi ne, tak tam byly ty prezidentské volby, které byly asi největší událostí. Nějaký rozchody třeba tam byly, viď? Já to tady asi nebudu něco otevírat. Ten providen provedem až na to. To bychom fakt tu placenou čas měli udělat. No. Já ještě, že tady to chybí tady jako to nejklíčovější, já mám v lednu narozeniny. Jako. To je zásadní, to je pravda. Že už doufám, že připravíte dárky. Pojďme na. Já mám narozeniny za týden, to pro mě máš za dárání, ne? Tyho kolikát za pár dní, 23. prosince, takže vy to sledujete už je po mých narozeninách. Já jsem si úpek cukrový. To jsem já, a to je. Únor. Únor, tak tam v únoru se ustavila teda v Praze koalice pod vedením primátora docenta Bohuslava Svobody. Smutné výročí, následovalo smutné výročí války na Ukrajině. Teď už to bude bohužel druhý výročí. A tady někdo z vás doplnil bitva o valorizace penzí ještě. Protože to bylo psycho. Já to teda nedoplnil, ale to bylo opravdu ta nejhorší schůze v té sněmovně, kdy se spalo a bylo to nejpříšernější. Jsem na tu nafukovačku, co už? Jsme měli už nafukovačku, Richarde. Já myslím, že jo. Měli jsme už nafukovačku, ale tam to bylo, Richard to popíše, já jsem už byl úplně vyčerpaný nějaký ten třetí den večer jako bez spánku. A já jsem fakt tam ležel s ním jako ve Státních aktech, takový speciální sál na stole a úplně jsem říkal, já už jako, já vím, že nemůžu jít do kanceláře, protože nebudu schopný nikdy doběhnout na tu, a nakonec tam spal u Honzy Skopečka v kanceláři, který má blíž výrazně, tam spal na křeslech spojený k sobě, on zaspal ve vedlejší místnosti, vždycky, když se jako zapískal poplach, tak jsme utíkali a on jednou udělal chybu. A slíknul se jakože opravdu do tílka a do trenek. A i když to bylo jako doběhlo asi 20 sekund, tak když jsem oblíknul, tak já tam běhal. Říkal jsem, že musím si vybědit kartičku, kdyby nefunguje moje hlasovací zařízení, nebo bych to zdržel. Tak snad to teďka nebyl nějaký problém, jsem to propálil, ale ne, takže to bylo příšerný, to bylo příšerný. Nějaký z té vzpomínky na únor? Moje vzpomínky na únor, člověče, vůbec si nevybavuju, co bylo v únoru. To je fakt strašný, že s tím věkem už mě ty věci úplně splývají. Je tam Valentín, to ti může pomoct. Já ti otcovský otřu nosánek od vína. Děkuju. Vůbec, jako Valentína neslavíme. Výborně. A pak mám březnu jako osobní vložku, ale v únoru, člověče, to... My slavíme Valentína, my slavíme všechno. Já mám rád všechny svátky, kromě Vánoc. K tomu se dostaneme. Tak po únoru, logická myšlenka, po únoru přichází březen. A v březnu teda byl poslední týden, kdy prezident, již ex-prezident Miloš Zeman, dokončuje mandát prezidenta republiky a 9. března
Petr Pavel skládá slib. Co jste dělali? Já tam byl. Byl jsi tam? Já jsem to sledoval, no. V televizi? No jasně. Já jsem to taky sledoval a pro mě to bylo trošku jiný, protože my jsme z toho vlastně dělali i Reels s Jirkou. Takže vlastně já jsem to s nima nějak prožil až k hradu. Jo, tak tebe jsem posílal na stále ty jako záběry z toho celého příběhu. A sledoval jsi to vlastně mou, nečekal jsem tenkrát na nás Lenkou. No. To bylo poprvé, Lenka vyrazila mezi lidi a stala se hrozně vtipná historka. Protože ona vlastně, že v prosinci se narodila Málka a Lenka si myslela, že si vezme na inauguraci prstýnky. Snubák a zásnubní prstínek. No a když se nadala na ruku, tak nadat je šlo a pak nešlo sundat, takže skončila na pohotovosti, kdy ho musel přestřihnout. Takže dodnes má přestřižený, ne, prst zůstal Lenka taky a prstínek přestřižený vypůl, musím ho donést do opravy, ještě jsem se k tomu nedostal. I když jsem doma teda říkal, že už to zařizuju, takže další problém. A jinak v březnu taky jako nemám nic, co by ještě proběhlo. Je tady krásná poznámka v březnu rozhodnutí o transformaci České pošty a rušení poboček, což myslím, že je téma, který jako mimochodem se celým tím rokem jako nějaký to téma číslo, teď nechci ho zbytečně schodit. A já, ne? Já, ne, ty protestuješ. Ne, no jasně, protože to strašně se řvalo v březnu. No právě, no. A dneska spomněl jsem takový, že je nějak, jako, nějaká kalamitní stav na těch poštách, teď před Vánocem a jako vůbec. Vůbec. Mě by spíš zajímalo, jestli jako vlastně jak to je, protože tohle jsem tam dal já a dal jsem jako, že 8 miliard bylo plánovaný, že se proinvestuje do České pošty a vlastně nevím dneska, jaký je stav, jo, protože vím, že se řeklo 8 miliard, nebyl plán, jako kam ty peníze se vlastně pošlou, pak se dělali různý podcasty s různýma starostama, že to vlastně je úplně strašný. A nic se nestalo. A nic se nestalo. 300 poboček mínus a nic se nestalo. A na rovinu teda, jako myslím, že mluvím za nás za všechny, že jako Česká pošta je trošku přežitek. Hele, jako já souhlasím s tím přežitkem, jenom bych byl trošku opatrný v té myšlence, že stejně největší klienti pošty jsou prostě seniori. Jo, to jsou, ale... To je to dominantní, protože ty tam jako dělají téměř jako jakoukoliv jejich interakci se státem nebo i s výplatou. No to jo, ale nemusíš vůbec řešit zásilky. Interakci se státem, zanechat, já nevím, část poboček, to samozřejmě zanecháš, ale potom jako jakýkoliv posílání zásilek a teda prostě ulič. Já jenom chci říct, že moje interakce s Českou poštou byla vždycky strašná a furt strašná je úplně stejně. Moje ne. Akorát prostě zrušili jednu pobočku, která jako reálně na nějakým mýmu jako přesunu, ale... Hele, moje ne, protože moje babička byla listonoška, takže já jsem od malička chodil s poštou, takže já mám interakt, já mám krásný vzpomínky na poštu. Si představuji, ale... Jirku, jako v tom americkém filmu, na tom kole, no, jasně, jo? Jak jede a háže ty noviny. Ne, to jsem neházal, protože se v Čechách jako nenosí, my jsme normálně chodili k těm jako lidem a nosili jim ty zásilky a bylo to plná. Hlavně, když se nosili důchody, protože každá ta babička mi dala nějakou 10 korun, 20 korun, brigáda, kráva. Ne, ale, takže já mám na poštu dobrý vzpomínky, ale třeba jsem byl minulý týden fakt jako na poště, protože nás nezastihli se zásilkou nějaký dárek na Vánoce. Žádná fronta v Kutnýře, protože nám zrušili dvě pobočky, pokud se nepletu, jako největší rušení ze všech těch ORPček a okresních měst. Neměl jsem jako pocit, že by tam byl nějaká jako katastrofa, přičem se o tom mluvil jako o konci světa, což je dobře. A co se týče toho, Míšo, co ty jsi naznačil, že těch 8 miliard a tak dále, vím, že zítra zrovna shodou okolností končí mezirezortní připomínkové řízení právě k tomu zákonu, který by to měl upravit, rozdělení České pošty, případně jako na Českou poštu a to za ty a na balíkovnu, na to, jak to ostatně vyřešit. Myslím, že o tom ještě jako bude velký dlouhý boj. Už tím, že to prostě bude jako zákon do sněmovny a uvidíme, ale nic se jako zatím nestalo, takže bude březen, bude rok od toho a... Hele, jdeme dál. Duben. Ještě v březnu moje osobní historie. Jo, ty máš to osobní, povídej. To jsem právě požádal o ruku, takže... No. Jo. Počkej, až nestihnete do roka, do dne. Ne, není šance prostě, jako když chceš zarezervovat kostel, který chceš zarezervovat místo, který chceš a potom afterparty, kterou chceš, tak prostě není šance to se zrealizovat jako v létě třeba za 4 měsíce. Proto my jsme to neměli tak romantický, já jsem žádal zrovna na, proto si pamatuju, jaký bylo počasí, úplně kecáš, pro mě nebyla taková zima, protože já jsem ten den žádal Lenku o ruku na tom vinobraní. Kde jste se poznali s Richardem? Tam? Jo. Já si to pamatuju do týba, fakt zima. Ne, fakt zima. Já ti ukážu fotky, že Lenka byla v košile, to Lenka já jsem měl jako nový kabát, si to pamatuju, protože si koupil nový kabát. Fakt, nový kabát z rezervu a byla mi mým zima. To bylo 20, ne, tak protože Lenka, kde jsme tam byli. To bylo takový to, jak s takovýma, jo, s tou cymbálovkou to bylo. Tam byla zima. Martin Kupka, ministr dopravy, mi potvrdí, že fakt byla zima. Nebyla, prostě zima.
jsem tehdy žádal tam Lenku o ruku a už jsme měli samozřejmě zamluvený úplně všechno, takže ona byla akorát překopená, když to přijde, ale věděla, že ta svatba bude. Jo, takhle, no tak to je chytrý. Ale tohle si řekneme potom. Musíme tady se sunout dál, protože máme přece 3/4 roku ještě. Aha. A máme 15 pouze minut. 15 minut, jo. Takže přichází duben, a ty si to najdi, ale stejně mám pravdu. Přichází duben, jo. Finsko se stává 31. členem NATO. V širším kontextu velmi zajímavá věc, co mě zaujala, Indie se dle statistiku stala nejlidnatější zemí světa. A bude to jenom růst. Otázka je, kde je asi nějaká asi africká země, jako podle mě Nigérie v nějakém dlouhodobém kontextu nabere ještě diametrálně rychlejší růst. V českém To jo, ale mají 300 mega, jo. Tak Lenka v tričku, jo, tady všichni vidíte. Jáchym byl v kabátě. Lukáš, počkej, datum. No ale tak ty seš úplně ale rokem po minutej. Ne, ona to dala pozdě. Dobře. Ona to dala rok pozdě. Ne. Fialová cesta po Asii. A ta byla úspěšná. A úplně nejzásadnější věc, podle mě, tam je někde úvodní myšlenka pravého podcastu. Musí to být buď duben, anebo to je květen. Ale ne, je to duben. Je to duben, seděli jsme u mě ve sněmovně, ty jsi přišel. Já jsem ti řekl, že chci dělat podcast. Seděl tam s náma Jirka Ďurovič. A psal, vlastně předtím jsem ještě s Tomášem Lehečkou nad tím a ty říkáš, že do toho jdeš se mnou a pak jsme čekali skoro půl roku na to, než se objevil Michal a opravdu to dostalo ty reální obrysy, takže jo, tady někde to začíná. Ale kdyby to Brno nebylo, tak ta česká politika prostě nefunguje. Je to prostě důkaz. A tam konečně budete mít vlakový nádraží. Já jsem byl teď týdnů v Brně. No počkej, ale to je jiný, víš to, že? Vím, protože to současný to je jako trága. Jo, já jsem vysazoval jednou našeho kámoše. Jdem dál, květem. Kromě 1. máje, což je podle mě zásadní svátek lásky, ne práce, ale lásky. Tak, a my chodíme na Tour de Local. Co? Ano, jo. V Praze po lokálech, jo, to se teďka dalecky před lety. A ODS mývala ještě na Petříně. Letos poprvý nebyl stejně, jako nebyla Tour de Local poprvý. Tak proběhla velká klíčová konference, podle mě vládní tisková konference za 5:12, pokud se nepletu s názvem. Taky ten měsíc proběhla výměna ministru školství, ale ono se podle mě i v dubnu i v květnu se hodně točili. Ale k té konkrétně Beck na školství 5.5. a Dvořák pro evropské záležitosti. Náměstka, podle mě tedy šel. A v tom globálnějším kontextu k korunovace Charlese králem, teď se omlouvám těm k té druhé půlce, tak řeknu i tu Karel III. A pakt na konci května podepsaný pakt o obraně, když prošla až v červnu poslaneckou sněmovnou, jestli se nepletu. Jak vnímáte za 5:12 tu konferenci teď zpětně? Aňáci se tomu smějou, mluví o legendární konferenci, jakože bylo zbastlený. Já pak řeknu svůj názor, jo. Hele, za mě osobně to byla povedená událost. Jediný, co jsem dá asi vědkom, že to bylo dlouhý. To bylo. Že když na to chtěl fakt koukat jako člověk u televize, tak pokud koukal ty 2 hodiny, tak to musel mít takový guláš v tom, že si z toho prostě nic neodnes. Ale jinak jako věcně i ty lidi, co tam vystupovali, tak za mě to bylo super. Já se tady určitě připojuju k Ríšovi. Já bych rád podotknul opravdu, že se za 5:12 a vládní komunikací nemám nic společného jako pracovně, myslím teď jako. A koukal jsem na to a bylo to za mě velmi povedený, jak to vypadalo, jak to bylo komunikováno a co to obsahovalo. Ale bylo to fakt extrémně dlouhý. Taky si pamatuju, že prostě jako ta pozornost pro mě byla velmi složitá a teď jako běžnej volič nebo běžnej divák, to musí mít ještě horší. Jo. Tak. Michale, ty ještě teda, protože promiň, že ti do toho skáču. Ale skákej. Jenom velmi rychle, myslím, že dlouhodobě máme problém s tím, že neumíme prostě zkracovat věci tak, aby je lidi pochopili a to si myslím, že jestli máme jeden cíl do roku 2024, tak je to právě jednoduše, jasně a konkrétně a hlavně ne všechno. A já s vámi fakt ani jedním nesouhlasím, protože prostě to bylo naprosto správně v tom, že tam, anebo já nevím, jak to zkrátit, jo, ale bylo prostě správně, že vystoupili ty ekonomové, kteří tam byli. To tomu dodalo jako punc odbornosti. Já se na to dělám jako marketér, jo. To tomu dodalo ten punc odbornosti. Pořádku, já nemluvím. A když potom Karel Havlíček jako mě pak jako ve sněmovně tam jako školil a řekl, že Dominik Stroukal s Alešem Rodem, že to bylo jako, že tam jsou nějaký kluci, co tam prezentovali svůj bakalářku. Tak to bylo fakt jako kráva, že jo. Takže prostě jako za mě to vůbec, jasně. To jsem nemyslel. Michal má pravdu, tom, co má být cíl pro příští rok, zjednodušovat tu komunikaci.
ale ta tiskovka s tím, jak tam byly tyhle osobnosti, včetně Danuše Nerudový, že tam vystoupilo všech pět předsedů koaličních stran, to tomu dodávalo tu váhu. Ale já si jenom... třeba fakt nemyslím, že jako musí vystoupit všichni, jo. Já si myslím, že prostě můžou tam všichni sedět, říct, my zatím stojíme vlastně a odprezentovat to jeden, dva lidi. To si myslím. Já tady souhlasím s Jirkou, že čím víc lidí tam jako vystoupilo, aby to vypadalo fakt jako, že jsme spolu, jako spolu ne jako teď, jako spolu, jako platforma spolu, ale... Jasně. Jako že zatím stojíme spolu. Vládní pětka. Co mi přišlo nadbytečný, bylo takový to ty furt přípravy na začátku, ty bubínky. A teď vám to ale všichni jako takhle jako představíme a furt se čekalo, víš, byla prezentace před prezentací a trvala dlouho za mě. Jo, já tomu rozumím. Mělo se to prostě těm lidem našít. Je to takhle, takhle, takhle. A teď ještě osobní vzpomínka, tak tím odstartoval celý legislativní proces konsolidačního balíčku. Ano. Což pro mě bylo celý, jako znamení celého roku. A vlastně i ten důkaz toho, jakoby, jak to bylo silný ten moment, tak my opravdu jsme potom měli poprvé a naposledy v jednacím sále sněmovny společný klub všech pěti koaličních stran. Jsme seděli v jednacím sále a tam přišel prostě Zbyněk Stanjura a představil nám přesně podrobně, co tam všechno bude obsažený. Nevím, jako chápu dlouhý, neukoukatelný a tedy, ale nejsem si jistý, jestli by mě napadlo, kdybych tam seděl místo, a teď jedno, jestli Smolky, nebo jako Vaška, nebo toho, kdo to jako dával do kupy, jestli bych to zvládl. Tak po červen se pendolo. Musíme, ale musíme to zkrátit. Ale to bylo jsme dlouhý zbytečný. Zase, jo. Červen, první měna ústavních sudců Baxa, Winter, Zemanová. To byl první průšvih pana prezidenta. Pak za mě geopolitický velká věc 6. června protržení Kachovské přehrady na Ukrajině při konfliktu s Ruskem. To bylo zase ráno, taky velmi děsivý. Ale následně pak jako za mě velmi jako zajímavý twist, kdy 23. a 24. června proběhla takzvaná spoura Wagnerovy skupiny. To si naprosto přesně pamatuju, když to začalo probíhat, já jsem měl Michal Vidurčáku na Mejdan a vůbec jsem nechápal, jestli se mi to jako zdá a teď ta spoura probíhala přes ten Mejdan, jo. Protože všechno s Prigožinem prostě vlastně bylo jako, jestli to zdá nebo ne, tyjo. No, červenec, dvoudenní návštěva České republiky přijetěl ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský, to si pamatuju ten krásný záběr, jak přistává to letadlo s těma stíhačkama na tý ČT24, tam to bylo za mě velmi silný, teda mimochodem. No a pak v srpnu jsme se rozloučili s panem Prigožinem, který byl sestřelený v letadle. Neví se doteď asi... To byla jistě náhoda. A mě tam letěl holub. Byl tam letěl do motoru. No. A prostě konec. A byl tam i tyto jeho nejužší vedení, včetně toho Utkina a podobně. A kauza Blažek. A kauza Blažek. Za mě kauza, nekauza, jenom krátký komentář. Brno mluví. Jenom krátký komentář. Já si myslím, že celý to zachránilo to, jak vystoupil Pavel Blažek na... Nebo vystoupil a zároveň nevystoupil na demonstraci milionů chvíle, kde bylo 100 lidí a oni mu nedovolili vystoupit. Tak to si myslím, že zachránilo vlastně tehdy Pavla Blažka, ale zároveň si myslím teda, že pořád bojujeme trochu s tím, že lidi by spolu měli mluvit, neříkám zrovna tady v tomhle konkrétním případě, ale myslím si, že prostě ta společnost by spolu měla mluvit a měli bychom promluvit napříč těma segmentama, kterých je asi 6 ve společnosti a podle mě spolu neumí mluvit. Ale já tady krátkou vstupku, já jsem vůbec nepochopil, proč ho nenechali mluvit. Já si pamatuju ty demonstrace Milionu chvilek, na kterých se Milionu chvilek udělal, protivládní, na kterých jsme asi jako všichni někdy aspoň jednou byli. A kdyby na jedný z těch demonstrací Babiš tehdy chtěl mluvit, myslím, že by mu to bylo umloženo a myslím, že já bych s tím teda jako tehdejší návštěvník naopak neměl vůbec problém. Chtěl bych ho tam, aby... Tak vůbec nechápu, proč ty současní pořadatelé tomu nějak jako zamezili, jako obližilo to jenom jim, jakoby, za mě. Ty to máš? Hele, u té kauzy Blažek, tak tam takový jako můj komentář spíš k těm novinářům, který tam byli, což je Valášek, Zase tam zpráv a ostatní, tak... se říkalo Babišovi, Babišová hydra. Jako ten jejich přístup, který tam byl, že tam čekali několik hodin, jako a až vyjde, aby ho mohli natočit, potom i ty články, kde ho prostě pranířovali, otáčeli to jako každý 3 dny. Teďkon se to ukazuje třeba i u Martina Kupky, kdy každý jako týden tam dvakrát točí prostě o whistleblowingu. A za mě si myslím, že
tohle jako je pro mě nějaký největší memento z týhletý kauzy. Tady ta jako novinářská trojice, která to prostě poslední dobou hrubě nezvládá. A teď si Martin, to úplně urovaný, já už mám pocit, že tyhle zemi jako nebudeš moc zrušit úřad, aby se někdo nemohl postavit ten whistleblower. Ale to je asi na nějaký samostatný díl možná. Jestli můžu já to hodně zrychlím. Září, volby, Slovensko, o tom jsme mluvili. Nemáš mít poznámky, proč to zrychlím? Já tady mám scénář. Máme 8 minut. Azerbajdžán získá zpět pod kontrolu na Horní Karabach. Vznikl pravý podcast, útok palestinských teroristů z hnutí Hamas na Izrael. Taky jsme o tom mluvili, Ale teď, když si jako, a to jsou přesně, Míšo, já se omlám, jako přeskočili jsme totální průser s protrženou Kachovskou přehradou. Teroristický zločin, teroristický čin. Druhý největší za mě v průběhu toho loňského roku. A první jednoznačný prostě ten Izrael. Puste si ten náš díl, který jsme k tomu měli, jsme to projížděli poměrně podrobně. My máme skvěle připravenou historii Izraele a určitě si to puste. Doporučuju, to byl náš druhý díl, myslím. Jo. A byl velmi dobrý. Polský volby jsme taky vlastně už tady řešili. Odstavili našeho kolegu. Richardo, proto s náma musíte Richardo, točit nevlastního tátu, a ty se náma točí podcast. Pak daňový balíček schválen, který jsme tady vlastně v této sérii těch našich podcastíků velmi často probírali. Pak v listopadu smutná zpráva, kdy nás opustil Karel Schwarzenberg, vlastně člověk spolu s Václavem Havlem a dalšími lidmi, který se zasadil o to, že tady vlastně můžeme si natáčet podcasty. Máte s ním nějakou svou vzpomínku? Já mám jenom historky od mámy, jak si mě někdy choval, jako když jsem byl malý špůn, to bylo jako podle mě moje veškerá interakce. Ale říkám to správně, že máma tehdy, když byla u Havla na Hradě, takže máma byla u Karla. Ano, přesně tak, je to tak. A máma mi vyprávěla o tom, že mě jako někde choval, hladil, něco takového, ale to byla... A pak ještě a pak samozřejmě prezidentské volby, kdy se nějak ochomejtnul kolem kampaně. To byl jedni z prvních voleb, kdy já mohl volit, proto to taky takhle pamatuju. Vlastně. Velká škoda, že tehdy to nedotáhl, protože myslím, že velmi zajímavý pan prezident. Jo. Schválený rozpočet 2024. V listopadu, jasně, to už jsme tu taky nás několikrát řešili. Prosinec, co je teď, Euro 7, to je asi stará den, pro vás asi týden to bude teď starý. A... Taky jsme řešili, super práce našich kolegů. Ano. Jo, Martin Kupka, Saša, pak bohle. Velmi dvě smutné zprávy. A jedna je smrt Horsta Fuchse, asi jako člověka, který nás pro všechny. Ale to se provalilo, on jinak umřel ještě dřív, o 5 měsíců. To je pravda. Aha, to já vůbec nevím, ale tak to je pro mě ještě zásadnější zpráva. Člověk, který dokázal odpromovat cokoliv, tak svůj smrt neodpromoval. Ale já jsem ty vajíčka na té kapotě jednou takhle zkoušel. Na té tvojí fáby, jo. Na té fáby. Ale podařilo by se, kdybych se víc snažil, ale nechtěl jsem si tak ničit lak tehdy. No, protože jsi neměl ten teflonový nátěr, co Fuchs tedy provalil. A od té doby já používám výraz kakami. Protože to přesně bylo to, jako jim zavřeli do té skleněné místnosti ty holuby a to auto a my ho hrozně zesrali a on to pak jenom setřel tím brouskem a ten výraz, to byla kakamita. Já jsem si toho mimochodem do toho výrazu kakamita nevšiml do té doby, když jsem to viděl teďka. Richard, co máš plán na Vánoce? No, to je otázka. Asi se budu nějak učit na zkouškový a... Budeš mi konečně volno od nás. No. Počkej, nemůžem ti dávat úkoly. Co někdo musí jako dělat, vydávat příspěvky na Instagramu na Facebooku? Asi takhle, no. Co máte vy v plánu, kluci? Já odejížím do Tábora s mojí přítelkyní. Kde budem? Co je, vole? To jsem taky nepochopil. Co je, vole? Já se omlouvám, ale odjíždím do Tábora. Já ty Vánoce taky nemám. Ale já chápu, že máš rád tvrdý vtipný humor, ale to nenech Michálovi, jo? Tady tenhle. A... Pak jedu na Valašsko, kde bude mimochodem, snad doufám, lovit na srazu modu u Zlína 28. Tak se podle mě tohle vyjde den potom, nebo den předtím, tak na vás se tam moc těším a doufám, že i tohle část Moravy, kterou já miluju. Tam se mimochodem uvidíme. Tam se uvidíme, máma tam jede taky. Vím. A to jako za mě jedna z nejklíčových částí České republiky pro budoucí regionální rozvoj, jako to je budoucí Aspen totálně. A ty lidi jsou skvělí tam. Co budeš dělat ty o Vánoci? No, to je složitější. Budu jezdit po příbu. Já nemám rád Vánoce, omlouvám se všem. Jediný rozdíl mezi mnou a Grinchem je to, že já nekradu dárky. Tak příště musí zvedej na chanou. Já se příště budu krát dárky.
Jo, ne, to není o tom, tak já jako tu původní myšlenkovanost mám moc rád, ale nějak celý ten schon kolem toho mě nebaví. Budeme jezdit po příbuzných, to mám rád, 24. věřím, že budeme v klidu doma a že si mamálka rozbalí první dárky, protože loni byl týden, a tak to z toho asi ten feeling úplně neměla, ale teď to bude lepší. Tak, co přijde vzetí do příštího roku, chlapci? Stihnem tak ještě řeknu já, co budu dělat o Vánoce. Jo, budu dodělávat všechny věci, co mě ty zadal, abych udělal. Ne, já jsem se zapsal asi na 20 projektů, tak to budu dělat já, ale a to ještě zároveň... tě s náma čeká umělá inteligence od příštího roku. Je to se jako předsevzetí, chlapče. Je to tak, to je předsevzetí a já vlastně jsem myslel, že si odpočnu, ale myslím, že ani jednomu z nás to nakonec nevíde, tak jak si... Máš 24. jsi sám nebo s Klárkou? Jsme s Klárkou a jsme u její rodiny. Aha. A teď se dostáváme do placené části pravého podcastu. A já mačkám stop. Máme tu poslední minutu, rychle předsevzetí, pojď. Asi se víc starat o sebe, jako myslím, co se týče nějakého zdravotního jako přístupu, zdravého přístupu k tělu. Hele, já mám za cíl se prostě z toho nezbláznit, dotáhnout všechny ty projekty, které jsme začali v roce 2023, 2024 je prostě předat kompetentním lidem, protože to prostě nemůžu všechno zvládnout a trochu se vyklidnit. Hele, já to mám podobně jako Michal, nezbláznit se z toho dodělat ty věci, které máme nějak rozjetý, vydržet to s tebou a samozřejmě nevyletět ze školy. A já vím, že to nesplním, tak si dám jenom to, že budu hodnější na Richarda a to, že se nestane, takže jedeme dál. A my vám všem v tuhle chvíli asi jako děkujeme, že jste s náma byli ten celý půl rok, díky za podporu, máme poslední 20 vteřin na to se s váma rozloučit, takže díky moc a třeba se... Narodil se... Dobře, ne. Prostřih pelíšky. Díky moc. Prostřih pelíšky a třeba se uvidíme po novém roce. A ještě díky moc, že jste dorazil. Lajkujte, sdílejte. A příště i s odpověďmi na vaše otázky. Čau. Čus. Čau. U nejdražšího balíčku za 150 euro je speciální box s polštářkem a peřinkou. Zloděj, zlodějský, nebojte mě urážit. Odejděte od těch svých konspirací. Hody, hody, doprovody.